Pokud nebudete dávat tolik intenzity, tenhle případ, tak vy stejně můžete cvičit i častěji. Jo? Čili to znamená, že vy budete cvičit častěji. Já s vysokou intenzitou cvičím méně častěji. Já cvičím 4 dny v týdnu. A v praxi to znamená, že já mám hodně odpočinku a prakticky to, kolik já cvičím, se rovná tomu, kolik já regeneruju. Jo? I tak se cítím občas celkem unaveně, ale spánek mám prostě do 9 hodinám. Takže tady není jako prakticky nic, co by... Je to těžký. Vždycky to bude těžký. A nikdo ti to neudělá jednodušší. Nic ti to neudělá jednodušší. Vždycky budeš muset dřít pro to, aby si něco získal. Takže je to zcela na tobě tahle cesta. Ty jsi si ji zvolil, buď ji prohraješ, anebo ji vyhraješ. Není tady nic mezi tím. Není tady nic jako druhý místo. Protože buď je jenom první, anebo samý lůzři. Jo? Je to smutný, ale je to tak. A stejně tak to máš tady u tohohle. Prostě buď to musíš nějak regenerovat. Ty potřebuješ regeneraci, jsi člověk. Ty nejsi stroj, do kterého jenom doléš benzín a jede dál, jo? Takže potřebuješ nějaký odpočinek určitý. A jak říkám, kulturista má to těžký, všichni to mají těžký, ale každý má něco. Kulturista, jak se má stravovat, má jíst dostatečně. Pokud katuješ, jíš míň, pokud balkuješ, jíš víc, pokud se udržuješ, jíš tolik, kolik ty potřebuješ. Rozeberu na jiném videu, ale chápeme se, není na tom nic nepozřetelný. Je to úplně v chillu, je to jednoduchý a všichni to pochopí, protože lidi to akorát dělají zase složitější, jo? Není na tom nic složitýho. Všichni to mají tady. Pokud jsi tlustej, budeš ho jíst míň, měl bys jíst míň. Pokud jsi tlustej, žereš málo, tak by ses měl rozpapat a potom zase katnout. Nebo pokud jsi prostě hubenej a říkáš si nemůžu, nejde to, tak prostě se musíš se začít snažit, musíš to tam tlačit trochu víc, musíš jíst něco víc, třeba víc kalorického, do toho začít cvičit, protože to cvičení celkově tě udělá víc hladovým, ty se víc najíš a zároveň ti to bude svalit, čili nějakou hmotu a celkově to tak nějak restartuje to tvoje tělo. Další. Powerlifter, strongman, powerbuilder, tyhle všichni se víc specializují na tu sílu. Jo? Co ohledně síly? Tam bych si zvolil něco v prostředku mezi vysokým objemem a vysokou intenzitou. Něco mezi, protože vy nechcete jít úplně do selhání, ne, že byste nechtěli vybudovat nějaký ty svaly, třeba powerbuilder, ten chce zrovna i svaly, ale i sílu. A tudíž vy potřebujete nějaký zlatý střed, protože síla není úplně vyložený vždycky selhání. Síla je hlavně o tom, že vy co nejdokonalej a nejlíp a nejvýbušněji zvednete tu váhu a na nízký počet opakování. A tudíž budete progresovat. A většinou nestačí třeba 2 sety, 3 sety. Potřebujete třeba 6 setů na ten bench, vy potřebujete tam naložit trochu víc, ale nepojedete do selhání, vy uděláte prostě a končíte. Ale taky nějaký úsilí tam určitě dáte, protože jezdit takhle těžký váhy je vážně těžký. Jak na váš organismus, na kosti, na klouby, na všechno. Egolifter, o tom se budu vyjadřovat někdy jindy, protože egolifting je úplně jiná věc a lidi blbě chápou. Každopádně tohle jsou věci, které patří tak nějak u budování svalu. Nebudu sem dávat crossfit je sračka za mě. Nemám to rád, nepodporuju to, lidi s rukavicema, ale nemám to rád. Prostě, já nevím, já osobně, to fakt můj názor, možná mě budou mít lidi za nějakého diskriminačního hovado, ale je to pravda, prostě já nemám rád crossfitáky. Je to tak, že jejich tréninky, je to jak na hovno, že nedávají vysokou intenzitu, nedávají ani prakticky vysoký objem, nejedou tvrdě, jedou na hovno techniku, tady prostě není prakticky nic za co je pochválit a ještě nosí rukavičky, ty vole, to je fakt v prdeli tohle. Co dalšího? Maratonec, sprinter, skokan, boxer, například i hokej. Tohle jsou věci, u kterých ty občas v něčem potřebuješ sílu, třeba sprinter, skokan, boxer a hokejista. Ty všichni budou potřebovat silný nohy, někdo ještě silný ruce, někdo silný střed těla. Prostě jsou tady věci, které tam budou dominovat a občas ten silový trénink tam určitou roli bude hrát. Ale pokud jsi vyloženě maratonec, běháš prostě dlouhý vzdálenosti jak dement, tak ty svaly prakticky nepotřebuješ. Tím, že děláš maraton, tak dlouhodobýma těma tlakama i prostě na ty svaly. To, že ty běžíš a pak se cítíš úplně na hovno, svaly máš úplně těžký a tak, to neznamená, že ti ty svaly porostou. To znamená, že jsi přetrhal svalový vlákna, že jsi si poškodil, OK, ale z toho svaly nerostou. Svaly rostou z mechanického napětí.
O tom si povíme taky někdy jindy, takže pokud to chceš vidět, tak určitě na mě můžeš sledovat, protože nevím, asi ti to poštou nepošlu. A jak říkám, maratonec běží dlouhé vzdálenosti. Tomu jsou svaly prakticky k hovnu. On potřebuje vytrvalost, dobrý plíce, dobrý srdce, taky sval samozřejmě, chápeme se, ale tady on nepotřebuje tu hmotu, jo? On nepotřebuje tu hmotu, takže tím, že běhá, tak časem prostě, kdyby přestal, když maratonec, když je kulturista a maratonec najednou, tak ten borec prostě bude mít svaly. Ale pokud jsi jenom maratonec, tak prostě budeš hubený tím dítko prakticky, protože ty nepotřebuješ tu hmotu. Tvoje tělo se jí zbavuje, protože to je jenom překážka, to je ho těžší pro to tělo. Dostávají kosti víc zabrat, klouby víc zabrat, všechno je to takový těžší, horší a i tvoje tělo musí to víc prodechávat. Je to prostě složitější a tvoje tělo se toho zbaví. Tvoje tělo je neuvěřitelně chytrá věc. Sprinter udělá prostě, to jsou prakticky silový tréninky. Hodně, ale je to prakticky tak, protože on běží třeba 60 a dá do toho úplně plný úsilí, na konci je úplně v prdeli a udělá třeba, já nevím, 68 kroků, možná míň, možná víc, já nevím. A tohle to jsou opakování, po kterých když ještě takhle naběhne, tak svaly, je tam určitý mechanický napětí, nebude to třeba jako jet dřepy, ale určitě tam nějaký svaly vybuduje. Něco tam bude určitě. Možná nebude to tak světoborný jako kulturista, ale něco tam bude. Takže tomu sprinterovi se hodí silné nohy. Co to znamená? Bude to určitě asi do gymu. Bude tam jezdit něco na nohy i něco na ruce, protože tím, že si uděláte třeba velký zápěstí, budete těžší a takhle běžíte, tak vás to víc rozhoupává, ale vám to pomáhá. Skokan, opět, silné nohy. Nepotřebuje úplně hmotu nahoře, nepotřebuje tolik hmoty celkově, ale potřebuje určitě silné nohy, aby se mohl pořádně odrazit. Jo? Nepotřebuje tolik hmoty. Protože když budeš těžký tady zase, tak tě to zase zpomalí, čili ty potřebuješ hlavně ty nohy. Boxer. Co u boxera? Hele, boxeři jsou všelijaký v dnešní době úplně ale když si vezmeme takového Mikea Tysona, to byl dobrý příklad toho, jak spojil boxerství s kulturistikou, protože ten borec prostě vybudoval svaly a borec zároveň vybudoval explozivnost, rychlost, sílu a další věci, jo, a zároveň prostě běhal, takže i vytrvalost. No a borec prostě nakombinoval to podle sebe a vyšlo to. Borec byl svalnatý, borec byl boxer a prostě vyhrával. Takže tady opět, boxer potřebuje silný ramena. Fakt jako silný ramena jsou hodně důležitá, rychlý ramena a velký ruce vážně výhoda, protože tím, že i budete mít větší prostě plochu, kterou se kréte, tak tím méně ran třeba i schytáte přímo do ksichtu, nebo bude to pro vás lepší. Opět nesmí to být třeba moc, protože